Bys to neměl o 2 metry delší, vole. Já ti vezmu na kurtu ještě. To bys nemohl zkusit. Já jdu na to zkusit. Máme zítra tahat ty auta, abych si neutrh kouli, ty vole. To by bylo docela na hovno. Bacha, bacha na břeh, vole. To je souprava, vole. Vy čuráci, když to nemá vzduch, tak je to zabržděný, vole. No, oni opravdu to odbrzdil, vole, minule. Jo. Má ruční brzdu normálně. Tak nevím. To nemá klíče, tenhle ten, vole.